Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si můžete jednoduše vytvořit výtah v Minecraftu. Takže jako první věc najdeme si místo, kde bychom náš výtah chtěli postavit a tento blok, ve kterém výtah bude, obestavíme dokola. Následně nám tedy vznikne něco takového, takže takto to postavíme do výšky, do které bychom výtah chtěli mít. A pokud toto máme, nyní do našeho výtahu nalijeme vodu. V tuto chvilku potřebujeme vodu rozdělit na jednotlivé bloky a k tomu nám dopomůže řasa. Takže skočíme do našeho výtahu a celý výtah vystavíme řasou. Pokud máme řasu postavenou až úplně nahoru, nyní můžeme doplavat dolů a řasu zničit. Tímto byla voda rozdělena na jednotlivé bloky, takže nyní si musíme udělat vchod do našeho výtahu, takže vedle vašeho vchodu postavíme další dva bloky a první dva bloky rozbijeme. Tímto se nám vylije voda, každopádně my zde na tento boční blok přidáme cedulku a toto stejné provedeme i s dalším blokem. Tímto už nám voda nevytýká a my do našeho výtahu můžeme bez problémů vejít. Nyní, pokud bychom tedy výtah chtěli postavit, aby jsme jezdili nahoru, tak spodní blok rozbijeme a vložíme sem soul sand. Takto nás výtah automaticky okamžitě vystřelí nahoru. Pokud bychom výtah chtěli postavit pro cestu dolů, místo soul sandu vložíme zde magma blok, který nás automaticky bude stahovat dolů. Takže takto jednoduše si můžete postavit jednoduchý výtah v Minecraftu. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.